Určitě. Vzduch, který dýcháme v uzavřených prostorách, je v podstatě ještě důležitější než ten v exteriéru, protože ten je trvale daný a dýcháme ho stále delší a delší dobu. Určitě je velmi dobrá. Už ji mám několik let a musím říct, že má opravdu několik předností. Na první pohled je velmi esteticky příjemná, nikde nepřekáží a neruší. Chod je velmi tichý. Efekt je velmi dobrý, jednak z důvodu toho, že pročistí vzduch, zatneme si hned ráno v ordinaci, používáme tady spoustu alergenů, což jsou v podstatě látky životu nebezpečné. Jsme tady v centru, takže ono to odfiltruje prachové částice, všechny částice ze špatného životního prostředí, výfukové plyny. Kouření to tady nemáme, ale cítíme se tady určitě velmi dobře. Já už leta jsem vždycky nějakou čističku vzduchu měla, ale řekla bych, že tato je nejpříjemnější a věřím, že i ten efekt zdravotní je nejlepší. Prach vadí několika způsoby. Prachové částice vadí mechanickým způsobem, když je někde hodně prachu, takovou jako fyzikální cestou. Trošičku poškrábou tu sliznici. Sliznice, která je narušená, je automaticky mnohem víc náchylná na viry, bakterie i zase spoustu jiných alergenů. A ještě v prachu jsou velmi často roztoči, to je ta bílkovinná součást prachu, která způsobuje speciálně alergickou reakci a ta je nebezpečná pro alergiky. S velkým potěšením můžu konstatovat, že tato exkluzivní čistička vzduchu Cepter Therapy Air Ion získala od nezávislé renomované laboratoře GUILAB exkluzivní certifikát, který zabezpečuje, že filtruje nejenom alergeny, jako je prach, pyl, roztoče, plísně, zvířecí alergeny, ale i živé mikroorganismy, bakterie a viry. Určitě z toho důvodu, že má velmi kvalitní filtry. Filtruje jak tabákový kouř, tak alergeny a všechny zvířecí, roztoče, plísně, pily. To jsou částice, které jsou 0,3 mikronu malinké a to zachytí HEPA filtr. Samozřejmě HEPA filtr mají i jiné čističky, ale závisí na kvalitě. Už jsem se dozvěděla, že máte i z aloe vera, což se potenciuje tím, že ještě se zlepší ta baktericidita, to znamená, že jsou více účinné na bakterie a viry. A má spoustu vedlejších benefitů, jako že je opravdu lehká, je minimálně velká, pročistí dost velké množství toho vzduchu, dá se přenést, dá se zavěsit a opravdu ta účinnost je zatím nejlepší, co jsem zažila. Určitě si myslím, že tohle to výrazně přispěje k tomu, že vzduch je tady čistý. Nicméně roušku při kontaktu s nemocným pacientem užívám z důvodu jeho ochrany a takové psychologické ochrany, protože pacienti mají pocit, že by se to ještě mělo. Ale doufám, že to brzo přestane a moje vnitřní přesvědčení už je to, že když tady ta čistička je vedle, takže už opravdu to ani nutné by nebylo. Ano, to je teď velmi často diskutovaná otázka a velmi zajímavá. Samozřejmě pacient v akutním stavu svých klinických projevů, to znamená, že má dušnost, má akutní alergickou rýmu, má překrvené sliznice, pálí ho oči, má překrvené spojivky a je v této akutní fázi, tak určitě ta sliznice je tak narušená, že se tam daleko snáze uchytí nějaký vir nebo bakterie a můžou tam kooperovat. S imunitním systémem až tak moc to nesouvisí, jak řekla naše hlavní paní hygienička, že nejsou, nebo říkala to řada odborníků, epidemiologů, pacienti, astmatici a alergici víc ohrožení covidovou infekcí, ale já osobně si to nemyslím. Ráda bych ještě zdůraznila, že tato čistička vzduchu
od Ceptru, terapii Air Ion, je nejenom unikátní v tom, že nám vyčistí vzduch kompletně od všech roztočů, pylů, prachu, plísní, zvířecích alergénů, tabákového kouře, ale získala na to exkluzivní certifikát od polské společnosti Ceptr International, kterou vydali nezávislá média, Gels Media v Poznani, takže v roce nebo v dubnu 2020 máme tento certifikát, který nám to všechno potvrzuje. Určitě je potřeba přistoupit trošku k tomu komplexně, to znamená, že budeme se snažit dodržovat zdravý životní styl, dobrý dostatek spánku, zdravě jíst, brát potravinové doplňky a hodně vody a samozřejmě ta voda taky filtrovaná a samozřejmě tím zdravější. A čistý vzduch je samozřejmě velmi důležitý, protože čistička a filtry značky Ceptr má tu obrovskou výhodu, že má 5 filtrů a čistí nejenom prachové částice, zvířecí alergény, tabákový kouř, ale hlavně i viry a bakterie. Čistička vzduchu pomůže k tomu, že ten pacient se cítí komfortněji. On se cítí v pohodě, to znamená, že nemá ty alergické projevy. Když je to pilový alergik, tak nemá problémy v té pilové sezóně. Je řada pacientů, kteří mají alergii na prach, na roztoče, to je celoroční záležitost. Určitě to přispěje k tomu, že mu to odbourá nebo se hodně kouří v rodinách, až jsem vždycky překvapená, že i v dnešní době velkého odporu už vůči kouření obecně kouří doma spousta lidí, dědečkové, babičky a zase kdo nekouří, tak má zvířata, takže čistička určitě výrazně pomůže. Soustředění je strašně jako složitá věc. Určitě jim vadí špatný vzduch. Jestli vyloženě budou cítit v tom čistém vzduchu, že se jim lépe učí, možná trošku, ale je tam těch momentů jako hodně. Tam jde, aby nebyli rušený, aby byli dobře vyspaní, aby byli dobře najedení, aby měli dobrou vodu, ale určitě je to, že mají čistý vzduch, záruka toho, že nemají ještě navíc nějaký alergický problém. Určitě ta alergie zhoršuje jakoby pozornost a způsobuje únavu. To je pravda. Určitě se vždycky řídím konkrétními výsledky a certifikáty, takže čistička Ceptru má všechny velmi pozitivní a nejlepší certifikáty v tomto oboru, které jsou potvrzeny německou klientelou i v podstatě evropskou.